Ahoj, já jsem Bartex. Učel podivného a záhadného dopisu, který nám přišel mě a dalším mým kolegům deskoherním recenzentům a videotvůrcům a dalším ostatním desko novinářům, řekněme, tak účel tohoto dopisu už je nám konečně znám a víme, že se jednalo o promok nových. hře kterou nám přináší Blackfire společně s Reposem a přinese nám ji někdy 28. září, myslím, nebo 25. září. A jedná se o tuhle tu hru. Ta hra se jmenuje Harry Potter Mdloby na tebe. Je to party hra od čtyřech, pro 4 až 8 hráčů od 8 let na cirka půl hodiny. Tahle ta hra je jednoduchá partyovka, která je za mě výborně zpracovaná, jako co se týče materiálu a grafiky a samozřejmě licencovaná, což bude pro spoustu uh, fanoušků světa Harryho Pottera, všech Potterheadů, bude úplně, úplně, jako si myslím, luxusní. Já vím, že cena této hry se bude pohybovat někdy kolem tisícovky, což je na můj vkus relativně dost na to, co vlastně hra nabízí. Na druhou stranu je to licence, je to Harry Potter a e, je to asi hodně z důvodu toho, že ve hře naleznete opravdické kouzelnické hůlky ze světa Harryho Pottera, se kterými můžete dělat všechny možné různé triky, jako třeba e, kouzelnický souboj na takzvaně na hůlky místo na meče. Pojďme se kouknout, co tam je. Já vám potom ukážu všechny ten obsah a vysvětlím tak nějak, jak se to hraje. Kromě té krabice a toho materiálu, co máme tady, tak jsou tam pravidla slovenská a česká. Ty slovenská, ta slovenská dáme pryč. Kromě seznamu materiálu, co tady vlastně je, tak ty pravidla jsou úplně jednoduchý. Mají vlastně jenom dvě stránky vevnitř a velice jednoduchý dvě stránky. Vzadu spíš nějaký pomůcky k počítání bodů, tak těch složitějších věcí a k, k tím Konkrétním e, kartám, které jsou trošku speciální. Jak se tahle hra hraje? E, najdete tady 8 hůlek, co je zajímavé. Tak ty hůlky jsou e, každá trošičku jiná tvarově, jsou plastový teda. Ale ale materiály jsou hodně v pohodě, jsou pevní, myslím si, že jako se nemusíte bát, že je rozbijete. Co se musíte bát tady u té hry je, že si ji píchnete do voka. Mimochodem v pravidlech je přímo napsaný, že byste měli mířit tou hulkou na tělo a ne na, a ne na hlavu, protože ty hůlky se tady proaktivně používají právě při hře a já vám to za chvíli vysvětlím jak. To znamená, pozor na ně, jsou opravdu jako nebezpeční, asi, jsou docela tvrdý, není to tak, že by se ohybali, ale fajn, že každá je jiná. A pokud jste někdy doma toužili mít e, kouzelnickou hůlku ze světa hry Hopotra, tak si kupte tuhle hru a máte jich rovnou 8. Právě proto, že hra je pro 8 hráčů. Když hrajete až pro osm hráčů. Když hrajete ve čtyřech a uh, tak se vlastně každý z vás hostí jedný z kolejí, uh, so, jak vidíte tam na těch vlajčkách, ale jsou to typický zástupci prostě uh, potrovského světa. Uh, I když budete, uh, pokud se na moje video koukají Slováci, vy máte totiž jinak přeložený ty ty koleje, tak se budete muset zvyknout na ty naše české názvy, protože vím, že vy nepoužíváte tyhle tyhle český překladový názvy, tak jak je přeložil nevím kdo u nás, už se nepamatuju jméno toho překladatele, ale každopádně každý z vás dostane cedulku toho, té vaší koleje a ta cedulka slouží v podstatě jako je vaše figurka a ve chvíli, kdy, kdy se bude rozhodovat o tom, jestli budete brát nějaký odměny nebo ne, tak, tak ta vaše figurka bude buď stát, nebo ji položíte, to znamená má nějaký, nějaký funkční význam. Pokud hrajete ve 8, tak samozřejmě jste vždycky dva zástupci jedné koleje a hrajete spolu. Proto, abyste si to mohli rozdělit, tak jsou ve hře tyhle ty kartičky, ty vám, ty vám radí, jak máte hrát, to znamená v čtyřech je každý jeden kolej, v pěti hráčích jsou dva. dva, nebelvírové, s tím, že oni hrajou takzvaný režim dvojčat, tam, tam je to popsané ve hře, jak se to hraje, v šesti lidech potom nehrajete režim dvojčat a jsou je vynechaný Havraspár, ta modrá kolej. V sedmi lidech se opět v Nebelvíru hrajou dva vlastně hráči v režimu dvojčat a je navíc proto tady naleznete ještě jednu, jednu destičku Nebelvíru navíc, která je jakoby zdánlivě navíc, ale ona je právě pro hru sedmi hráčů a v osmi už je to jednoduchý, tam zase opět se chopíte každý jedný kolej, to znamená, že vždycky budete hrát dva, dva hráči v té samé koleji. Takže tyhle, ty, tyhle ty kartičky, které vám, který vám pomůžou tom, jak se máte rozřadit do těch kolejí, jsou celkem fajn. Samozřejmě preference o tom, kde chcete hrát, tak ta, ty už jsou na vás. Kromě toho, tady máte kartičku prvního hráče, která se jmenuje Oblíbenec, je na tom Hermiona z prvního dílu, podle mě jeho potra filmu. Na druhé straně jsou krásně vypsané fáze kola, ta hra je úplně jednoduchá. Dále tady máte tyhle ty karty, červený a modrý, s tím, že jedna se jmenuje nepovedené kouzlo a jedna se jmenuje mdloby na tebe. To je důležitý, protože vy vlastně na začátku hry dostanete, dostanete 8 karet s tím, že uh, pokud se bavíme o stand Pokud se bavíme o standardní hře, tak tak pět z nich je. Pět z nich jsou uh, nepovedené kouzlo a tři mdlomy na tebe. Tyhle ty karty jsou důležité, máte jich osm právě z toho důvodu, že hra se hraje na osm kol a vy je nemůžete zpátky lízat na ruku. Uh, až na jednu malou výjimku, ale o tom si povíme za chvíli. Tak vy použijete všech těch osm karet, to znamená že je na vás a je vlastně taktikou té hry, jak, jestli použijete falešní kouzlo nebo to pravý, těch máte mnohem méně, povíme si o tom za chvíli. Pak jsou tady tyhle ty karty, velký balík, který obsahuje všechny možné různé bodové hodnoty a pár karet, které jsou speciální, jako úspěšný lektvár, případně karty sympatí nebo, nebo karty třeba obraceči času a nebo soukromých hodin, které máme tady. To jsou karty, které vlastně slouží jako odměny za hraní. Je tady speciální karta Staňte se oblíbencem, která je vždycky ve prostřed toho, toho tady té nabídky těch odměn. Ta se tam po každý vrací. Je tady několik karet opozdilců, to jsou karty, které vám uberou 100 bodů na konci v, v konečném bodování. Získá vždycky ten, kdo má nejvíc, těchto žetonů, žetonů opoždění a e, je jich tady víc, protože se může stát, že budete mít všichni těch žetonů stejně, takže abyste mohli všichni přijít o A pak je tady ještě karta mistra lektvaru, která je pro toho, kdo získá nejvíce lektvaru při, při hraní této hry. Jak se to hraje? Můžeme se podívat na tuto destičku kde je to krásně vypsaný. Ono totiž připraví se vždycky 8, 8 karet odměn s tím, že staňte se oblíbencem, z, z, zůstane vždycky uprostřed herního stolu. Každý z hráčů si samozřejmě postaví svoji destičku a veme si do ruky svoji hůlku a pak se připravíte v nějaký fázi, která, která není nějak pojmenovaná, ale jmenuje se m, příprava kouzla, tak si každý z ruky vymete právě jednu z těchto těch karet a rozhodnete se, zda budete v tomto kole používat falešní kouzlo, to znamená nepovedený kouzlo, anebo opravdický, to znamená záleží vám a chcete tlačit na pilu. Tohle to samozřejmě musíte rozhodnout podle toho, jaký karty jsou nabídce, jestli vám za to ta karta stojí nebo ne. Vy si tu kartu jednu tajně připravíte, dáte si ji před sebe, takhle to udělá každý hráč, pak se vezmete do ruky hůlky a ten hráč, který je oblíbenec, to znamená má tuhle tu figurku, nebo tenhle standý prvního hráče, tak řekne čarodějové a čarodějky, připravte si hůlky. Raz, dva, tři. A jak jakmile řekne tři, tak vy namíříte na jinýho protihráče. Takhle na sebe všichni namířej, měřte samozřejmě na tělo, ještě jednou neměřte na hlavu, protože by bylo jako ne úplně OK, kdybyste s tou hůlkou nikomu vypíchli v oko. A ve chvíli, kdy jste takhle namíření, tak, tak e, se připravujete na to zhodnotit, jestli máte kouzlit, nebo se bránit, anebo, nebo vlastně se nechat e, vlastně sejmout. To, jestli budete vůbec kouzli, tak samozřejmě závisí na letom, to znamená, pokud vy máte tuhle tu kartu nepovedené kouzlo na ruce, tak hold kouzlit prostě nemůžete, protože se vám to nepovede, to kouzlo mělo by na tebe. Pokud máte na ruce tu, tu kartu mdloby na tebe, tak můžete vypustit kouzlo mdloby na tebe a někoho, někoho omráčit. Pokud míří nikdo na vás a bez ohledu na to, jakou máte tady tu kartu, tak můžete ještě hůlku uh, zvednout takhle před obličej, tak jako to znáte z toho filmu, a zakouzli kouzlo protego, který vás ochrání před kouzlem mdloby na tebe. Uh, já vím, že je to teď možná trošku komplikovaný, ale cílem je, v podstatě pokud uh, na vás Někdo míří, tak se ubránit. Jo, protože když se neubráníte, tak odpadnete. Položíte tu svoji cedulku, ale zároveň dostanete ještě tenhle ten žeton. To znamená, budete jakoby v opoždění. Těhle ty žetony, samozřejmě, čím víc jich budete mít, tím hůř pro vás, protože za to ztrácíte vítězní body. Pokud se ubráníte, tak padnete sice taky, ale e, nedostanete tenhle ten žeton opoždění. A pokud na vás nikdo nezautočí, to znamená i tím lidem, který na vás třeba mířejí, tak bohužel pro jejich smůlu budou mít nepovedený kouzlo a nepovedaří se jim ho vykouzli. A vy zůstanete stát a ta vaše cedulka se nepadne dokonce tahu, tak máte možnost získávat tyhle ty karty. A to tak, že je získáte všechny. To znamená, pokud z těch čtyř hráčů, když budeme hrát například ve čtyřech, zbydete jenom dva, tak si dva rozdělíte všechny tyhle ty karty. A to tak, že první je na řadě ten oblíbenec, ten, kdo má tady tu Hermionu, tak ten si vybírá první kartu, veme si jednu kartu z těch z nabídky a pokračuje ten další a další a další a točí se to pořád dokola hráč za hráčem do té doby, dokud tady nějaký karty zbývají. To znamená, ta taktika se dá vlastně stavit i podle toho, jaký ty karty si berete. E, můžeme si ukázat, jaký jsou tady ty karty. Jsou tady klasicky bodový, 20, 40 a 10 bodů. To je jednoduchý, ty sbíráte prostě a čím víc budete mít bodů, tím lepší vlastně ten váš tým bude. Pak je tady ta karta e, úspěšného lektvaru, o té jsme se předtím bavili. Ten, kdo bude mít na konci hry nejvíc karet úspěšného lektvaru, tak získá tohleto, mistr lektvaru, to znamená plus 100 bodů. Jsou tady karty sympatí, tam jsou různé postavy, nejenom tyhle ty dvě, ale další postavy z, z toho, z těch filmů Harry Potterovi. Uh, ty se používají pro speciální bodování, protože kdo bude mít nejvíc těch, sympatí na konci, na konci hry, tak získá bonusový body. Tady je to napsané dokonce z boku krabice, což je docela fajn, ale někdy to, to i na zadní straně pravidel. A vidíte, že kdyby se vám jich získat třeba 10, tak máte dokonce 1000 bodů na konci hry, což je hodně super. Takže to jsou ty karty sympatí. Uh, Karta obrace času vám umožňuje odhazovat tyhle ty žetony, to znamená zbavovat se opoždění a nezískat teda minus 100, protože znovu si připomínáme, kdo má na konci nejvíc, tak získá minus 100 opozdílce. Pak je tady e, karta soukromých hodin, ta vám právě umožňuje manipulovat s tímhletím vaším balíčkem těch e, tě karet, protože karta soukromých hodin vám umožňuje, pokud už máte odhazenou v odhazovacím balíčku tu jednu z těch e, karet mdloby na tebe, a použijete kartu soukromí hodiny, která se používá okamžitě v tu chvíli, kdy ji lícnete, tak můžete, jednu, tak můžete vzít z ruky jednu kartu nepovedeného kouzla, vyhodit a vrátit si do ruky kartu mluvy na tebe. Tím pádem zmíníte ten poměr, nebude 3 k 5, ale 4, 4 ku 4. Jo? A samozřejmě, pokud to použijete znova, tak se, to vám to, tak, tak se vám to stane znova. To znamená, vy teoreticky, pokud se tato karta bude vracet e, na ten stůl, můžete několikrát si zvýšit tu šanci, že budete moci kouzlit. E, poslední karta je ta veprostřed. Staňte se oblíbencem a ta vám umožňuje, kromě toho, že můžete taky odhodit jeden žeton toho zdržení, tak vám umožňuje vzít si. Tu, ten žeton prvního hráče. To znamená, tohle je možnost, jak předávat žeton prvního hráče mezi různými hráči a získat tak tu výhodu. Za prvý, že časujete to, kdy se kouzlí, protože vy říkáte to. E to připravte si hůrky raz, dva, tři a hlavně e, potom vyslejte kouzla raz, dva, tři, jo, což je celkem důležitý, protože ono to načasování je tady v týře stěžení, ale zároveň ještě máte tu výhodu, pokud z, tý, z toho jednoho kola vyjdete jako ten, kdo mu zůstalo stát ta cedulka, tak si jako první vybíráte tu kartu, což může být taky důležitý. Takže Tohle to je vlastně popsaný, jak se to hraje. Zahraje se to nakonec za 8 kol, to znamená, jakmile vám dojdou tyhle ty karty, tak končíte. To je jednoduchý počítač, celkem kol, dobrý je, že se to nemusíte nějakým způsobem hlídat. A co je důležité ještě se tady kouknout, tak vlastně ta hra má takovýhle insert, a tam mám ještě nějaký ty žetony vevnitř. On má tyhle ty čtyři přihrádky a máte tam i takovouhle desku, pardon kterou dáte vlastně přes ten, přes ten insert a ty karty, které sbíráte při tom hraní, tak vlastně hážete do přihrádky ty své koleje. To znamená, získali jste třeba tuhle kartu a jste za nebelvír, hodíte ji takhle do toho a pak je fajn, že na konci, na konci vlastně té hry po těch osmi kolech se to otevře a tam se prostě počítají ty body pro ty jednotlivé koleje, tak jak je získávali, což se mi zdá celkem dobrý a je to vlastně jako tajný, tajný a nevíte dopředu, kdokoliv těch bodů nasbíral, pokud to řádně nepočítáte. Samozřejmě na konci s tím hodně zamává tohleto, právě ten mistr lektvarů, případně ty opozdělcové, a nebo právě e, za ty karty sympatie, za který, jak už jsem říkal, máte to buď na boku té krabice, nebo potom tady vzadu takovouhle tabulku, kde vidíte, že můžete získat třeba 400 nebo jako 600 600 bodů, což s tím hodně zamává a je to takový ten úplně je to by mě to, jak vždycky ten Brumbal na konci toho filmu vždycky úplně vždy zamíchá s těma bodama a byť vyhrává z miozel, tak on to vždycky udělá tak, že nakonec vyhraje nebelvír. Takže tak. No a tím jsme si popsali v podstatě všechno, co tady v této hře je, jak se to hraje. Je to zábavná jednoduchá partiovka, ve které se hodně máchá hulkama. Doporučuju hrát spíše u nějakýho v ubýváku na nějakých křeslech, gaučích, u nějakého většího stolu, abyste od sebe byli daleko, protože to hektický máchání těma hulkama opravdu může znamenat nějaké zranění, což není úplně jako. OK, ale zpracovaná ta hra je parádně. Ty karty vypadají hrozně hezky, jsou to některý, mají takový ty odlesky, jako takový ty drahý magico, karty. Jsou moc krásně zpracovaný, používá to tu oficiální grafiku, což tomu samozřejmě jako určitě přidává takže ta grafika je skvělá, i materiály, všechno v pohodě, ty karty jsou velmi, velmi dobře zpracované. Celá ta hra je jako dobře zpracovaná. Líbí se mi opravdu tohleto, jak hážete ty karty do toho a vlastně do těch přihrádek a do předu nevíte, kdo vyhraje. No a samozřejmě, jak už jsem říkal, tak ty hůlky jsou naprosto peckový. Prostě to, že máte v jedné krabici 8 různých hůlek, každá je jiná a jsou byť je na ní samozřejmě zblízka vidět, že jsou plastový a takový jako dost, dost obyčejný, tak z dálky vypadají skvěle a každýho fanouška, fanouška Harryho Potra to musí no, samozřejmě hřát tu srdíčka, když má něco takového doma. Někdy ty hulky jsou fakt jako parádní a skvěle se drží, jsou takový ergonomický. Tady u téhletý nikdo přemýšlel. Takže tohleto je hra Harry Potter mdlo na tebe, ve které na sebe mácháte hůlkama, snažíte se vzájemně očarovat, tak aby zůstal stát co nejméně z vás a ti, co zůstali stát, si rozdělili krásné odměny uprostřed herního stolu. Tak jo, díky moc, že jste se koukali, pokud se vám tohleto video líbilo, tak to určitě vlajkujte, mrkněte samozřejmě pod video do informací, tam najdete všechny odkazy, ať už to je kde koupit hru, nebo případně si zvolit nějaký další informace, napište do komentářů, jestli se vám vlastně tohleto líbí a jestli kvitujete taky to, že v této hře bylo použito spoustu zajímavých materiálů, aby to ty skalní fanoušky hry potra samozřejmě nalákalo co nejvíce. A pokud ještě nemáte lítý odběr, zvažte stát se členem kanálu nebo kliknout na tlačítko díky a podpořit tak můj kanál v další tvorbě. A já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a čau čau.